Myslím si, že jsme dostali dva hloupý góly, jednou jsme odklouzli, jednou jsme tak balon přilohu a když vyhráme balon v 9. minutě v první poločase, tak už to bylo těžké. No, jako, vzdávali jsme se, ale myslím si, že tady ty dva góly nás hodně poznamenaly. Já se říct, že to byly dva polovlastní góly. Jo, to říkám, takový naše klasický, já bych řekl, takový gól dostáváme často, dáváme si hodně sami. Už do Kloprava jsme se hodně, z Jelavu vlastně, my hodně klouzali, dneska to u vašeho bytí taky asi nebylo ideální. Co k tomu říct? To si každý hráč musí ohlídat sám, jako jaký má kopačky to. Řekl ti na tisku se z Jelavou, těžko k tomu něco trenér k tomu taky tohleto, ale... To si každý hráč musí sám ohlídat, protože jsme profesionálové, každý v čem má hrát. Jsme se čekali na sice takovýmhle suverením, ale věřili jsme, že to dokážeme otočit. A po první půl jsme dali 2-0 a řekli jsme si, že se nesmíme dopustit to, co s Duklou, že jsme přestali hrát a pak jsme ještě přidali do branky. Rozhodlo ty dva góly v prvním poločase, vás uklidnili, nebo co rozhodlo? Jo, určitě to rozhodlo to, že jsme dali tam aspoň ten jeden gól a pak jsme věřili, že ten gól dáme určitě ještě jeden a jednou dobře jsme dali do poločasu. Jakou roli v tom hráli narozeniny trenéra? Věděli jste to? Jo, věděli, jsme to popřáli, ale že by to hráku velkou roli, to určitě ne. Na ty dárek pro ní máte připravený speciální kabina? Ne, my jsme mu dali to vítězství a plus nějaký poukaz na večeři. Jenom na večeři? Ne. Prozraďte něco. Ne. Co vám protestkou hlavu přitestřila? Tak tam byla hezká jakoby akce už od začátku, řeknu to zpětnu a jsem prostě chtěl vystřelit, protože jsem viděl, že to asi ani nebude čekat a že jsem to prostě. Může, že jsme dali ty rychlý dva góly, což nás to všechno uklidnilo a myslím si, že to uklidnilo hodně ten průběh. Druhý poločas už Jablonec trošku i přitlačil, my jsme se nikam nehnali, ale zaplať pámu vlastně, když oni se hnali dopředu, tak my jsme tam využili ty okýnka ještě a využili jsme toho, dali jsme další dva góly a myslím si, že zasloužení dneska. Ten dobrý začátek, kdy jsme v prvním poločase vlastně vymazali ten náskok Jablonce z prvního zápasu, jak moc vám pomohl psychicky, v jaký pohodě jste šli třeba do druhého poločasu? Tak je to určitě dobrý, když máte takovouhle výchozí pozici z prvního zápasu a střelíte takhle rychle góla, tak vás to uklidní a už jste máte v hlavách, že jste tomu už blíž a už zbývá jenom ten jeden gól do postupu nebo do postového toho a jako do druhého poločasu jsme šli, řekli jsme si to, že vlastně se nebudeme nikam hnát a máme postup vlastně zajištěný, 2-0 to bylo a hlavně si pohlídat ten zadek, protože Jablonec má sílu dopředu, ty rychlý breaky má dobře zmáknutý, takže mi šlo o to pohlídat ty hráče na krajích a dolího vepředu, potom když se střídá. My jsme samozřejmě věděli, že nás nečeká nic jednoduchého, protože jsme si přivezli nepříznivý výsledek z Jablonce. Ale věděli jsme, že v našich silách střelit dvě branky určitě. Povedlo se nám to v prvním poločase, kdy jsme dokázali střelit hezký góly po dohraných situacích. Sice za začátku to bylo takový syrový, že jsme se nedostali tolik do tempa, ale potom si myslím, že po celou dobu zápasu, i po těch dvou střelných gólech, jsme se do toho zápasu dostali a hráli jsme dobře a nakonec jsme dokázali přidat ještě dva. Potom si jsme dovolili akorát, že trefili tu tyč a to břemno, jinak si myslím, že rozhodně z nějakých breaků, které jsme dokázali zastavovat a jinak si myslím, že jsme tou hrou dominovali a věděli jsme, že v našich silách je dneska posoupit.